Grace považuje za nezbožnost, když si člověk dolévá sám. Slušnosti naopak je průběžně doplňovat z kaličky a zvětlu. Očekat další špatný, ale dnes uvidíte, že už jen zvěží, ale dnes tohle povědčí, že obrží si žádá pravnočnější obrachu, si žádá pravnočnější obrachu, ano, mě neustále opravovat nový největší letec, například ze druhý největší letec, že na vybrakory zdává makory na vybraných mezinárodní palit mladou generaci. Ještě zbývá palit mladou generaci. Kuk, já jsem tě točil celou dobu. Bác. Jo.
Vláček takový dlouhý. Tam? Proč mám být tady? Já chci jít tak. Au, ty máš nůž. Au. Jak to, to bolí. Ty, to bolí. Pozor. Ty, zakuckáš se. Počkej, počkej, spadneš, pozor. Ty rošťáku, hele, já to myslím oddělám. Tak pojď. Ty vrahu. Je, pozor. To je vrah. Ty mě jdeš píknout nožem. Tak ty mě jdeš píchnout nožem. Dej to. Kubino, a dost už, to stačí, to zase není sranda s tím nožem. Tak, dívej, peníze. Co? No ještě tam máš, zadělej to. A to nevylíš, Kubinole.